Ahoj, já jsem kočka dvounohá a vítám vás u mého videa. Teď bych vám ráda ukázala sbírku mých pečopáků, o kterých budu natáčet videa. Pokud mě budete odebírat, tak vám neuteče žádný nový díl. Budou to příběhy veselé, zamilované, strašidelné a napínavé. A teď vám je všechny pojednou představím. Já jsem malý Ferdík a říkají mi Tlouštík, protože mám moc rád lízátka. Já jsem Panda a říkají mi Chlupáček. Já jsem Kůň a moc rád se probíhám na pastvě a jmenuji se Péťa. My dvě se protáhneme mezi kamerami. Tohle je žabák Péťa. Tohle je pejsek Kristýnka. Tohle je pejsek Kamilka. Tohle je pejsek Sofinka. To je Šnek, trošku se obdám. A jmenuje se Pomalouš. Tohle je jeho nejlepší kamarád. Tohle je malej Tlouštík. Tohle jsou dvojčátka, takže projedou mezi kamerou. Tohle je dcera toho Šneka. Říká jí jako mamince. Tohle je Kůň. Moc rád se probíhá na pastvě. A Čaky Bunny. Tohle je Králíček a moc zlobí. Zavalíme a jedem. Tohle je malá kočička. Tohle je malá kočička Žofinka. Tohle je datel. Jmenuje se Frantík. Tohle je páv. Jmenuje se Žofinka. Tohle je kočička Mňau. Tohle je pejsek Kristýnka. Tohle je pejsek Modelka. Ahoj, já jsem Králíček Eva a moc rád mám moji plišovou mrkvičku. Ahoj, já letím. Ahoj, já jsem Anetka. Moc ráda se učím lítat, ale zatím mi to nejde. Ahoj, já jsem Želva Johnny. Ahoj, já jsem Myšička. Ahoj, já jsem Kočička a mám 2 děti. Já jsem Myšička. Já jsem taky Myšička. To je sama myšička. Já jsem Panda. Čau! Já jsem taky Panda. Letím. Au, moc mi to nejde. Ruf, ruf. Ahoj, já jsem pejsek Johnny. Ahoj, já jsem taky pejsek. Ahoj, já jsem taky pejsek a jmenuji se Sába. Ahoj, jmenuji se Žanetka. Čau, já jsem opička. Já jsem pejsek. Já nevím, co jsem, ale jsem hrozně blbej. Já chci spát.
Co tu děláš, králíku, už zase, jo? Ahoj, já jsem pejsek. Čus, jsem včelka Mája, dám ti žihadlo. Jo, jsem žirafa a moc ráda mám bonbonky. Ahoj, já jsem malá modelka. Ahoj, já jsem Beruška. Ahoj, jsem velký. Tady jsem. Ahoj, já jsem opička Judy, moc ráda se věším na stromy. Běž, běž. Ahoj, já jsem medvídek a jmenuji se Ferda asi. Čau, jak se tady zase. Ahoj, chramst. Mazej pryč. Ahoj, já jsem Valentínka. Čau, já jsem malej tlouštík. Ahoj, já jsem asi kráva nebo bejk. Čus, já jsem, nevím, ale já jsem sestra toho blbýho. Ahoj, já jsem Adam. Čus, bejci, já jsem Rozárka. Já jsem zase panda. Já jsem pes. Byla už tu tady ta kočka? My jsme sestry. Da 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 da. Da da da. Da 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 da. Čau. Já jsem veverka, skoč si sem, skoč si tam. Já už si taky. Ahoj, já jsem Týnka. Já jsem Elinka. Ahoj, já jsem paní učitelka Panda. Ahoj, já jsem pejsek a moc rád mám maso. Ahoj, já jsem paní učitelka Panda. Čus, já jsem taky paní učitelka. Jsem mořský koník. Ahoj, byla už tu moje blbá sestra? Jo, tak díky, já jdu za ní. Segra, kam to běžíš? Dobrý, musím za ní. Oni tak a tady jdu. Ahoj, já jsem paní učitelka modelka. Čau. Právě jste viděli moji celou armádu pečupáků a těším se na příště. Ahoj.